fast foody mají být většinou levný, že? Ale jak levný jsou doopravdy? Mekáči bych si dal normálně třeba McRoyal, ale stojí okolo stovky. Takže mě napadlo obejít každou fast food restauraci v Česku a objednat si tu úplně nejlevnější věc, kterou můžu najít. Na téhle tabulce mám napsaný každý fast food, do kterého dneska půjdu. Pak tam mám políčko, který budu vyplňovat podle toho, jestli se z toho jídla najem. A pak tam mám políčko, kde číselně ohodnotím každou restauraci. Na konci videa vyberu tu restauraci, kde se to podle mě vyplatilo nejvíc, takže sledujte až do konce, abyste zjistili, kde můžete nejvíc ušetřit. Právě máme tu nejlevnější věc z Mekáče, je to takový srdíčko, stálo to fakt jenom 10 korun, možná tohle bude i ta nejlevnější věc za tohle celý video, protože 10 korun je fakt málo. Jdeme se teda podívat, co to vůbec je, takže vypadá to jako nějaký cukrovíčko. Má to docela dobrou konzistenci, schválně jak to vypadá vevnitř, jo, je to docela tvrdý. OK, tak jo, jdeme to ochutnat. Docela klasický takový cukrový, co si koupíte někde v obchodě. Možná by to mohlo stát tak 5 korun, ale tak je to Mekáč, takže asi v pohodě. Ani moc křupavý to jako není prostě, je to takový spíš tvrdý. Je vidět, že prostě už to tam mají docela dlouho v tom Mekáči, takže bych tomu dal tak 6-10, asi bych si to nekoupil zase, ale za tu cenu docela v pohodě. Rovnou teda půjdeme do další restaurace a to je Bageterie Boulevard. OK, už máme teda další nejlevnější věc z fast foodu. Vlastně to není vůbec bageta, ale je to croissant a stál 29 korun, třikrát tolik jako ten Mekáč, ale zase dostanete mnohem víc, takže myslím si, že se tohle víc vyplatí. Když croissant za 30 korun je docela hodně, jo? Takže by mě zajímalo, jak třeba bude chutnat, jestli bude nějaký dobrý, jako bude mít konzistenci, víte co? Zatím to teda vypadá jako klasický croissant, jo? Docela tady má i opadaný tady tu vrstvu, vidíte, jak je to úplně opadaný. Každopádně už to nebudu okecávat a jdu to rovnou ochutnat. Jo, je to prostě klasický croissant a za 30 korun to je fakt podvod, protože to chutná úplně stejně jako ten z Lidlu, nevím kolik stojí, ale myslím si, že je mnohem levnější v Lidlu, ale nějak si ty fast foodové restaurace si vydělat musí. Ještě to teda rozlemíme a podíváme se, co se tam nachází, takže jo, prostě klasický croissant. Co jsem čekal, že jo, no. A bych tomu takových 7 z 10. Je to lepší než ten Mekáč, ale ne o moc a je to trochu drahý. I work at Burger King, making flamboyant whoppers. Jako další restauraci tady máme Burger King. Zajímalo by mě, kolik to tam stojí, jestli to bude levnější než Mekáč. Myslím si, že Mekáč je populárnější, takže by mohl být i dražší, no nic, jdeme na to. Burger King je zatím podle mě úplně nejlepší, protože za cenu dvou těch croissantů z Bageterie Boulevard jsme získali docela dost, jo. Máme tady malý hranolky a nějaký burger, takže to je fakt podle mě super cena, jako Burger King docela dobrý, jako za mě teda velký plus. Nicméně jdeme to teda ochutnat. To docela dobrý. Mně se líbí, jak jsou větší než ty mekáčovský a popravdě chutnají skoro úplně stejně jako ty z Mekáče, takže super. Za to cenu fakt dobrý, jako jo. Já jdu ještě ochutnat teda ten burger, takže si ho tady rozbalíme. Takže OK, burger nevypadá zase tak nejlíp, jo, OK, je to docela malý a zatím vidíme jenom chleba, protože to maso je asi fakt hodně malý. OK, tak to je fakt smutný, je tam takový malý maso a podívejte, jak hnusně to vypadá. Tady jsou nějaký divný kolečka a je to fakt jako extrémně tenký. Ještě tady máme teda barbecue omáčku a dva cibulový kroužky. No OK, no tak zase tak dobrý to není, ale za tu cenu zatím teda jako nejlepší. Já to jdu ochutnat. Jako chuťově to je dost dobrý, takže dávám tomu tak 8 z 10 tady tomu celému, protože za tu cenu to je fakt super. Zatím ten Burger King byl teda úplně nejlepší ze všech. Každopádně by mě zajímalo, jak si třeba bude vést Subway, takže jdeme rovnou dovnitř. Za 35 korun nejlevnější věc ze Subwaye je překvapivě tahle sušenka. Je to taková double chocolate sušenka, mohli jste si tam vybrat i další, ale tahle mi přišla nejlepší. Už se mi tady úplně rozpadá, ale můžete vidět, že je hodně masná, taky jsou tady nějaký malý kousičky čokolád. Možná to bude lepší jak ten croissant z Bageterie Boulevard, protože sušenka jako asi chutná líp, že jo? No nic, tak já to jdu ochutnat. Ty, ale to je fakt dobrá. Je tam hodně cukru, takže je to úplně takový tuhý, takový až gumový. Bych tomu dal asi takových 7 z 10, jako trošku dražší. I když vlastně ne, takže 8 z 10 je to dobrá cena za tohle, takže jo, jdeme dál. 8 z 10. KFC. Počkejte, zatímco Morgy jde do KFC, tak vám chci říct, abyste dali odběr. Jo, máte to, dobrý. Jo, a ještě čas na sponzora. Viděli jste jedny z mých předchozích videí? No, je velká šance, že jo, a možná si říkáte, jak sakra dělám ty AI hlasy politiků? No, tak už se nemusíte ptát. Používám přesně tuhle stránku jménem elevenlabs.com, nebo nevím, jaká je ta doména, ale prostě elevenlabs používám. Odkaz máte v popisku. Pomocí téhle stránky si můžete vytvořit jakýkoliv AI hlas snadně, jednoduše a rychle, a je to velice praktická aplikace, a jo, ještě vám pustím tady Babiše a ten vám
to vysvětlí, jak to funguje. Tak čau. Takže musíte jít na tuto stránku, odkaz máte v popisku, přihlásit se a koupit si předplatný. Stojí to tak $5, to máte 3 párky v rohlíku nebo jídlo v Mekáči, tak nebrečte, že to je drahý a kupte si to. Tak jo, když už to teda máte, tak se vám objeví tohle, ale ještě tam nebudete mít žádnej vlastní hlas, takže vám teď ukážu, jak ho udělat. Klikněte tady vlevo na Voices, jak jsem právě udělal, a pak klikněte tady na to plusko, tam dejte Instant Voice Cloning. Vám pak vyskočí takový okno, možná to působí složitě, ale jsou to vlastně 3 kliky. Takže nejdřív to pojmenujte, vložte vzorec hlasu, který chcete naklonovat. Jinak mám pro vás vzorce v Google Drive složce, odkaz na to je v popisku. Pak tady dole odsouhlaste, že na to máte svolení, což já určitě mám, a klikněte Add Voice a máte hotovo. Jdeme na video! KFC. Jako další vyzkoušíme KFC, protože je to docela laciný koře z toho, co jsem tam byl, jo. Párkrát jsem tam byl a je to úplně hnusný to koře podle mě, takže mohlo by to být fakt hodně levný teda tím pádem, takže jdeme na co? V KFC jsem už jednou byl a jednou už jsem to zjišťoval a myslím si, že nejlevnější věc KFC je docela bizarní, protože to je tady ve Virginia Beachce. A je to normálně kukuřice za 34 korun. Jako proč KFC prodávají kukuřice, to je crazy normálně. OK, jdeme si to teda koupit. Tohle je asi ta nejbizarnější věc ze všech fast foodů v Česku, jo, prostě. KFC prodávají normálně kukuřici a ještě takovou malou, jo, za 34 korun. To je fakt podle mě scam. OK, podíváme se, musím to tady tohle roztrhnout. A fakt jenom jako takový malý množství, jo. Je to pomáslovaný, mám pocit, že jo, takže to je aspoň plus. Podíváme se, co mi tam ještě dali, jo, a dali mi k tomu ještě sůl, takže dobrý. Tak jo, jdeme to ochutnat, dobře. Docela horký, jo, OK. Ale dá se to jedlo, prostě klasická kukuřice. Ale za 34 korun, jako, tak to teda ne, jo. Tak to ne. Takže to je asi ta nejhorší věc, jo, takže 1 z 10. V KFC měli kukuřici, což bylo fakt extrémně bizarní. Prostě kdo by si kupoval kukuřici ve fast foodu. Každopádně už jsme obešli všechny fast foody, všechny takový ty hlavní v Česku. Náš poslední fast food je teďka Poe Poe, takže jdeme rovnou tam. Tak jo, tohle je naše poslední úplná věc v tomhle videu. Je to takový kousek pizzy za 27 korun. Stalo to teda 27 korun, jo, a za tu cenu je to docela dobrý. Je to, myslím, dokonce i čtvrtka pizzy, takže se to dost vyplatí, jo. Jako můžeme vidět, že ta pizza vypadá pěkně, pěkně mastná, takže super. Nevím, co k tomu ještě říct, takže já to jdu rovnou ochutnat. Je to fakt dobrý. Dal bych tomu taky takových 7 z 10. Tím pádem dnešním videu vyhrává asi Burger King, protože za 60 korun se to podle mě vyplatilo fakt nejlíp, jako. Dostali jsme tam burger, ještě hranolky, bylo to docela dobrý, když malý, ale to je jedno, prostě vyplatilo se to nejvíc.